Schumacher, ty vole. Kolik tam má? 325. Tyhle tohle dát do dneska, tyhle, tak tam budou fronty jako hodně. Zvuk je úplně jiný. Počkej, 2 minuty mezi stále. Bo tam stál, víš? Stál na startu. Aha. Jako první kolo nemá celý vrátky, to je to většinou. Proto to i nějak jako... Víš, to pracuje takhle taky, že jo? Když byl úplně vzadu, tak to bylo vykoněný úplně. To trošku pracuje, takhle. To nažené, ještě. To on je fakt dobré, ale. Jak to tam udrží úplně? No ne, jsi viděl, já jsem se s tím nerozjel, že jo? Ale myslím, byl, jak do toho sednu poprvé, a hned to tam rozsvůl a úplně v pohodě, tyhle. Ty máš něco na jiný, no, víš, těch simulátory závodních, Matej. Jako... Hodiny! To nebyl úplný. Ale nebylo, nedal.